Dámy a pánové, naším dalším hostem je můj milý kolega Norbert Lichý. Norbert Lichý je významný český herec, který hraje ve všech médiích, ale patří jaksi dominantně k Ostravě. Zejména k divadlu Petra Bezruče. A řekl bych, že vy jste takový pilíř toho klasického herce, co se drží toho svého místa. Je to dobrovolně nebo ne? Jo, to všechno. No. Je to dobře. No jste tam rád, ne? No ne, no, já jsem tam vyrůstal, tak už jsem tam zůstal. No, a já vím, že my máme společný příběh v tom, vás taky nevzali na hereckou školu, že? No, no, já mám ten papír do dneška schovaný. Já taky, no. Chtěl jsem si ho pověsit vedle té ceny Thálie. To mám připomenutí, protože tam mi napsali, že no, nemá talent a že bych se měl věnovat jinému oboru. Napsali rovnou. Napsali mi to rovnou, tak já jsem přemýšlel, si tam matfis, že jo, nebo něco hodně blízkýho, co je jako mě blízký. No, ale vy jste při tom hrál poprvé asi v 9 letech, nebo v kolika, to myslím, že máme společný taky. To že jo, jste začínal jako dítě, že jo? Ano, ale já jsem hrál ty hodný prince, víte? No, tak ona byla taková doba, tím byla. No, ale, no, tak já nemohl, jako té nesvobodě se dělalo, že já jsem bezcharakterní a hned jak přišla svoboda, jak to skončilo. Ale ale je škoda, že to skončilo, by bylo pěkný teď ještě. To. Jo, prince. Já bych si to zapnul. Jo, takhle zapnul. No, kdybyste no, to. Ale vy jste tam hrál taky, protože on tatínek byl ředitelem divadla, že jo? Tatínek byl ředitelem divadla. Takže vy jste u toho byl odmala. Režisérem a taky nějaký hry pro mládež psal. No. No a vy jste teda kromě herce taky skladatel, že jo? Hudební. Tak snažím se, no. Rocker, ne? Rocker, no, byť tak, byť to já, no oba. Jo. Bude. No tak. No ale pak u vás je taky zajímavý, Norberte. Vy bydlíte pořád s maminkou, že jo? Ano. Takový servis vám vyhovuje. Hodně. Jo. Tak tady se to stalo poprvé až s váma, tohle tady nikdy nebylo. Třeba jsou prostě ty věty tak, tak nosný. Nosný, že to takhle mlátí. Že jo. Ta aparatura to jako prostě. Ale ne, tak s maminkou vám to vyhovuje, no na to stranu to je určitý problém potom zase v těch jiných vztazích, ne Norbert? To je, no. No já, tak jako já brzo začal, brzo skončil, no. No ne, tak jako a pak třeba případně nějaký partnerky, tak to, jak to řešíte? No, teď momentálně mám období, kdy to moc neřeším. Ne? Ne. Což se projevuje jak? Což se projevuje tak, že chodím do práce, potom domů, potom zase do práce, chodím domů. Víte, totiž to je tak, jako mě, jsem, když jsem byl mladý, tak se mi líbily ty holky mezi 18 a 25. No. A ten mozek ještě pořád si nemůže zvyknout, že jsem už starší a pořád inklinuje. Takže jako já čekám, až se je takové to slovo upgradeuje nějak a jo. Až připustí, že jsou i ženy v mém věku. A ano, ale no. Zatím pořád jako a to už, no to už. No na co na to říká maminka, teda nemá, oni ženy, maminky teda pak říkají tak Norberte. Tak no, já nevím, ale tak třeba je ráda, že jsem doma. Jako. Jo. No. Zase co by dělala sama chuděra. No ne, ona vám dělá servis pořád, jo? Jo, no, jo? Ano, vaří, peče, smaží. No tak žehlí. To. Jo, tak to, nemáte pocit, že už se to trošku přetáhne? Buď. Mám. Že to pak, že to může být pak problém. Mám. Nějaký partnerce říct, takhle nějak bych byl zvyklý. No tak hele, zase ona může přijít s dětskem, tak já řeknu, že přišla s dětskem, tak já se s člověče hádáte, ještě ji neznáte? No. To přijde. Jo? No, určitě. No ne, tak samozřejmě vy jste jako renomovaný herec, prostě by vás znají. Děkuji. Dobře, že jo? Takže znají. Nějaká tak dáma by jistě zájem měla, ne? I pošťačka mě zdraví. No. A já nevím, jestli to není kvůli složenkám.
No ne, takže ten problém by tam asi nebyl tenhle. Ne, přední herec, máte táli a nominace na Radok a prostě renomovaný herec. No, tak... Já, a já jsem asi na to línej už, nebo co? Na co? No nějak investovat, jako... Investovat? A já si představím, že třeba potom, třeba že jo, a děti řvou... Jako ty, co si ona přivede, myslíte? Nevím, jestli... No, ne, no, tak já taky bych možná ještě jedno... Co? A... Pozor, abyste si zase nedělal ne, úplně no. Jako... Po ten věk ne, určitou roli já zase. Ví, jako. No. Chlapi jsou sice věčně mladí, ale ne se vším všude někdy. Ne, jako. No. Já jsem zavčas nevložil do té spermobanky. Ale, no ne, no, tak... Nechme to zatím tak, jako... A maminka se na vás chodí dívat ještě? Do divadla? No, chodí. No teď jsme právě si pořídili toho nejnovějšího psa, co jsme si pořídili, ten nechce být sám doma. Jakýho psa? Ostravský krysařík. Ostravský krysařík. Asi... No, ne, já jsem mu neřekl, že je pražský, protože by třeba fandil Slávy nebo tak. No, no, no. No a co? A on na, právě nechce mámu pustit, že jo? Jo, jakože maminka... Protože on se dívá, jestli půjdeš, tak tu vidíš z toho, co ti z toho bytu udělám, jako. Jo, čili maminka kvůli krysaříkovi na vás nechodí. Kvůli krysaříkovi v podstatě, no. Čili maminka hlídá psa? Ale když se třeba u nás byl brácha, tak pohlídal psa. Jo, takže viděl to... něco. No ne, ale oni některý, můj otec pak už nechtěl chodit, protože říkal, že už viděl, jak hraju. Takže... No, možná, já jsem se neptal takhle, tak to se přeptám, jestli, jestli ten důvod není, protože to nechce vidět. No a hele, na druhou stranu, když jste takhle, máte svobodu jako, nebo musíte poslouchat tu maminku? No. A jak odsaď počsaď? Ne, já jsem zvyklý volat, že nejsem mrtvý, jako třeba, no. Když to je no, kolem, jako jestli... kolem jedné hodiny v klubu, tak jako, že už jdu. Že už jdete, aby neměla nervy. Aby neměla nervy. No. Ale to se v tom klubu nebývá signál a... Jo, že se člověk nedovolá až... To ve sklepě právě, ne, tak jsem nemohl zavolat, až když jsem šel, protože já nerad chodím po schodech, až když jsem to spojil s něčím užitečným, třeba s chůzí na toaletu, tak... Zavolám. Zavolám. Žiju. Jo. A ona je na to zvyklá? Už ano. No ne, tak... Je to trpělivost sama. Ale ono je to krásný, že tak vždycky spolu vycházíte. No já právě si myslím, že s těma holkama by mi tohle všechno neprošlo. Jako. No to určitě ne. Protože já jsem v tom divadle dost často a dost dlouho. Jo. Takhle, kolik hodin jste doma týdně? No... Hodně. To máme mezi zkouškou a představením 3. To se napucnete malinko, ne? To se najím a bucnu si. Potom správně pomačkám, vyjdu rozdávat lidem radost a... Tam jdu do klubu, tam se zase pomačkám jinak. A potom chutě 8 hodin spánku. Ano. 10 někdy. 10, jak to vyjde? Jak to vyjde? V kolik zavřou. A. Na co? A to by mě nesklamstla právě ta, že? No to asi ne, no. Nebo je to dost nepravděpodobný. Třeba po takový premiéře jít s někým do školky v 7 ráno. Ale vy jste se nějak hrozně fixoval na to starání o ty děti. Já mám jsem si všiml, že některá děvčata si to od života slibují. Některá jo, ano. Dá se zeptat. Já potřebuji vybouřenou, jako. No, no. Vy byste měl hledat vybouřenou. No. Ne. No, vidíte, no. Jeho jste měli mít v tahu s dámou. Prostě. Už teď je mi líto, že jsme ho neměli. No. Ale on by... Kde? Tah s dámou. Tak, tak s dámou. No, ale tak s dámou... To by se musel přeměnout tak s králem. No, ale tak s dámou... Tak s dámou to vy byste mohl učit, ne? Jak jít na tak s dámou? A mohl to bych, to je pravda, to bych mohl učit, no. Tak, kdyby přijela Jolana do Ostravy, ale tak jaký, byste program, jaký program byste nachystal Jolaně, kdyby přijela do Ostravy? Kdyby přijela do Ostravy, no tak já bych ji vzal do divadla, že jo, pak bych ji vzal do klubu, potom... Pak k mamince? Pak mamince a s maminkou by hladili krysaříka do rána.
No. Tak možná, že bychom ještě zašli na Stodolní, no. Jako bonus. To je taková známá ulice, no to je, no, tak já tam i byl. Jo? Já no. Taky. Já taky. Už dvakrát dokonce. Jste odvážní občané. Proč? A tam já je to fajn. Tam je to dobrý. Já tam nechodím, ty drahý, na to mají už jenom mladý. A Pražáci. No ne, a vy tam možná nechodíte právě to, přes týden, že jste tam byli? No, tak já... Třeba takhle v sobotu v jednu. Já myslím, že jsem tam byla i v jednu, i v sobotu a možná i ve tři ráno. Ve tři ráno? I jo. To jste tam mohla koupit neuvěřitelné věci. Nekoupila jsem tam ani ráno. Takových psaníčkách jsem jo, zapravila. To ne, to jsem nekoupila. Ani mi to nikdo nenabízel. A není to čínský psaníčko? Já vím, co myslíte. Něco úplně, no i když, vlastně jo. No, no tak tam chodí plno lidí do Stodolní, tam to chodí, žije. Tam prostě, to žije. No, no žije, no. A vy tam nechodíte? A to je moc na mě. Jo. To žije moc zase. Žije, jako všechno s mírou. Dobře, čili ten program byl ale takovej zhruba, jaký máte, když ta Milana není teda to, co jste jí nabídnul. Do divadla, do klubu a pak domů. No ale pro mě to je běžný, ale pro Milano by to mělo být zajímavý. Jako, ne, to jo, to... Jako naše mohlo... divadlo je divadlo, kterým se dá chlubit, si myslím. To jo, to určitě. To se dá. No, to bych ráda. To se dá. Ten klub taky není špatný. A u vás doma taky dobrý, takže vlastně... Super program. Ale tak muzeum tady máte taky. Sbírku motýlu nemám. A to jsme zase doma, že? To je zase doma, no. Tkane, no, co bych třeba... Nové centrum Karolína. No hlavně máte vysoké pece. Máme. Hodně vysoké. Tam jsem ještě nebyla. Tam byste mě vzal na výlet. Tak vysoký pece. Že? Pozor, že už koketuj. Jak říká, peca. Tak to už se mazlí. Že už některý vyhledali jako zhasli, ale... Já právě z chalupy mám výhled na Třinec, na Ostravsko-Karvinskou pánev. A tam ty komíny, to všechno krásně vidím. Když se někdo fláká a nebude železo, tak vím. Jo, že to jako kontrolujete z té chalupy, jestli jako... A odpich vysoký pece. Ha! Odpich? Už vím, co budeme dělat. No tak pomalu budeme končit, Norberte. Půjdeme na odpich. Jo? Norbert Lichý!